Vítám tady na čertovské vodácké jízdě všechny příznivce vodáckého sportu. Správný vodák si ukončení sezóny nikdy nenechá ujít, ale tady v Kostelci vodácká sezóna končí o něco později a s pořádnou recesí. Bejvávalo, zamrzlo, někdy jsme museli prosekávat řeku, aby jsme projeli třeba nad splavem, a takže letos je teplo výjimečný. Už aby se ochladilo, už aby nasněžilo, je to hrozný, musíme do řeky ochladit se. A ona se občas koupel, i když nechtěná přihodí. Krásná příroda, kochali jsme se a tak jsme se zahleděli až najednou žbluňk. Ono se v podstatě nic nestalo, akorát, že jsme si splnili sen a v prosinci jsme se vymáchali v krásné divoké Orlici. Kde se stala chyba? Co? Alkohol. Ať to je podmíněný alkoholem nebo prostě špatným vodáctvím, špatným kormidlováním, takže jako vždycky se někdo najde, kdo se vykoupe. Masky sněhuláků nebo čertů, vánoční stromky na lodích a pravý vodník, co po plavbě zamyká řeku. Zkrátka, legrace musí být. Kolkovaná žádost po litrovém balení jako obvykle a my jsme ochotni za tuhletu žádost prostě udělat úřední výkon. Milá Orlice, pro tento rok vás zamykáme a příští rok na jaře vás budeme zase odemykat. Orlice je tedy zamčená a bilance 5 vodáků ve vodě z celkových 50 zas není tak špatná. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek.